Poslední březnovou sobotu slunce hřálo a doslova lákalo ven výletníky a cyklisty. Jako každoročně jich spousta využila krásné jarní počasí a vyrazila do Hrušek na přehlídku vín a sýrů, která se už tradičně konala v tělocvičně tamní základní školy. Máme tady převážně vína místní výroby tady z Hrušek, ale taky velkých vinařů z okolních obcí, dá se z Mikulovsko, z Nojemsko, tady z Pavlovické oblasti, takže i velcí vinaři, které pěstují jako velké, tak nadávají se na tu přehlídku vín, protože my to nemáme bodované, nemá hodnocené. Každý ten host si udělá úsudek o tom vínu sám. Jaká vína převažují? Bílá, růžová, červená? Převážně jsou tady bílá vína, 1/3 zhruba červených a ty růžové jsou tak nějak přesile trošičku než loni, ale většinou z těch vín jsou tady taková polosladká vína, která teď ti zákazníci požadují, ale samozřejmě tady ty místní vínaři a ti, co se jezdí stále, tak ti jdou po těch suchých vínech, jo? Ne po těch moderních. I když je přehlídka přehlídkou v pravém slova smyslu a nebodovanou soutěží, každý návštěvník při vstupu dostal skleničku, tušku a katalog, kam si mohl zapisovat, které víno ochutnal a které ho také nejvíce zaujalo. Z více než 500 vzorků si tak každý vybral ten nej. A jsou tady i nějaké speciality, třeba přivezl někdo? Jsou tady třeba z vína Miloše Michlovského, který tady dává takové ty likérová vína, má tam 3, jsou to červená vína, s vyšším obsahem alkoholu, jsou také aperitivní pěkná vína, děvčatům se strašně líbí. Je už něco vypitého? Už některé ty vzorečky, které byly jenom po politrovkách, tak ty už odchází, protože někteří, kteří mají rádi sladká vína, tak se na ta sladká vrátí i 2x, 3x, no a de facto to je pár děvčat vypijou tu politrovku sami. Mezi víny ze 47 obcí a měst Břeclavska, Hodonínska, ale také dalších vinařských obcí Moravy i Slovenska měli své zástupce snad všechny známé i méně známé odrůdy, nejrůznější kivé, šumivá vína i vína likérová. My jsme teprve přešli na Riesling Rýnský a ještě toho máme hodně před sebou. A upřednostňujete spíš hrušecké vinaře nebo ty přespolní? No, chceme právě vyzkoušet i ty přespolní vinaře. Velice příjemně mě překvapil Tramín červený, tady na tom koštu. Něco nebylo úplně tak, jak jsem si představoval, ale jako ten zbytek byl skutečně excelentní, víno bylo prostě vyváženo a tak dále, a to stejně Chardonnay. Takže Chardonnay a Tramín červený z těch bílých a z těch červených, tak to až tak za 2 hodinky, tam jsem se ještě nedopracoval. Super, super. A zkusil jste už nějaké sýry k vínům? Sýry jsem zkusil, koupil jsem si balíček číslo 1, ovčí sýry, a byl jsem mile překvapen u těch čerstvých sýrů. Ty zrající mě až tak nepřekvapily, ale ty čerstvé, excelentní. Přestože, jak si organizátoři všimli, nejdříve se v posledních letech vypijí sladší vína, najdou se stále i ještě i tací, kteří dávají přednost vínům suchým. Chutnají nám sami suchá vína, ale ne ta suchá ze zákona, ale ta suchá, který mají 4 gramů cukru a míň. A odkud jste přijeli? Přijeli jsme z Jevička. A jezdíte pravidelně do Hrušek? Jezdíme pravidelně. Takže už máte nějakou historii za sebou, už víte, co chutnat, jo? Ano. Veltliny byly výborný, Rýňáky byly výborný a teďka jsme u Rolandských Šedejch. K pohodové atmosféře přispěli kromě vína také muzikanti z hrušecké cymbálové muziky pod vedením Jošky Létala. Každý z příchozích navíc dostal poukaz na výběr sýrů od 5 malých českých mlékáren. Jaké sýry dneska jste si připravili pro zájemce? Dneska, jako každý rok, máme ovčí sýry, kozí sýry a kravské sýry. Z jakých mlékáren? Mlékárny jsou vesměs české a z okolí Prahy. O které sýry je největší zájem mezi lidmi? No, letos je velký zájem o kravské sýry. Kolik druhů jste si připravili? Druhů máme celkem 12. Dva ovčí, 2 kozí a zbytek je kravský. Přehlídkou vín a sýrů to ale zdaleka nekončí. Už teď se hrušečtí vinaři připravují na začátek července, kdy pořádají další ročník Dne otevřených sklepů. Teď další akci, kterou chystáme, tak bude 6.7. první sobota, měsíc červenci, budou to otevřené sklepy, takzvané putování za vínem. Bude otevřený kolem 20 sklepů. Lidi tady bude přivážet koňská brička z jednoho sklepu do druhého, cymbálka to bude rád, večer bude zábava u myslivny, tak jako vždycky. A jak každý rok, je vždycky vynikající počasí, máme objednáno, takže zvu všechny na 6.7. den otevřený sklepu Hrušky.